technika, která byla vzatá vlastně z nějakých jako školních jako, nebo snad, že školky, jako, že vlastně se natře kus plátna nebo papíru nebo čehokoliv voskovkou, ta se následně překryje kůží. A vzhledem k tomu, že ten materiál je vlastně adhezivní, tak chvilku trvá, než to jakoby uschne. A následně vlastně do toho prostředí pak můžu vstupovat většinou s nějakýma jehlama nebo s nějakýma, které jsou určený třeba na suchou jehlu nebo takového. A vlastně vytváříte linku, která je negativní, takže různě hrát a zkouším nějaké další možnosti, jak s tím pracovat, tak tohle to je jedna kresba, která původně vznikla takhle, taky zkouším převádět vlastně do tohohle z toho tohoto materiálu, že no, že vlastně můžete pak jakoby odkryvat ten povrch, jakoby, který pod tím je. Svým ateliérem nás provází Josef Bolf, výtvarník, který je známý díky zobrazování sídlištní architektury a její atmosféry. Zajímá nás, jaký je poměr řemesla a invence v současném výtvarném umění. Pracovní prostředí Josefa Bolfa je plné artefaktů a skic. Přes výrazný malířský rukopis působí jeho díla syrově. Je metoda, kterou používá blízká Art Brut? Co výtvarníka Josefa Bolfa ovlivňuje při vytváření příběhů, které vypráví jeho obrazy? Jsou třeba různé kresby, prostě často, když nevím kudy, tak nebo když hledám nějaký nový způsob, jak pracovat, tak vlastně dělám, pracuji s těma kresbama, který vlastně vytvářím tyhle ty portréty bez jakéhokoliv nějakého výrazného myšlenku, jako nějaký kontroly. Většinou jsou to hodně klasické materiály, jako že to je vlastně ruční papír, nějaký akvarel a tuš, a ty kresby vznikají hodně spontánně a automaticky a nějak jakoby je nechávám jako jenom proběhnout, že třeba udělám 5-10 a končím s nima třeba na den, pak zase začnu druhý den. Taková je to jakoby nějaká udržovací činnost trochu, ale zároveň většinou se mi to podaří třeba objevit něco díky té automatičnosti, něco třeba nového, co pak můžu použít dál. Tady pak je jeden malý obrázek, který ještě odkazuje vlastně i na tu práci s těma papírkama. I tento větší obraz je tvořený postupným odtrháváním překrývajících se papírků. Inspirace pro jeho vznik je v animovaném filmu. I Bolfovy postavy jsou někdy vytržené z běžného prostředí.
Ateliér v Karlíně má také svůj příběh. Josef Bolf zde pracuje 8 let. Nechává tu na sebe působit architekturu, hudbu, své dětství i současnost.